Klub Dance Emotions Lise nad Labem ukončil další veleúspěšnou sezónu letní akademie, která probíhala 26. června v letním kině v Lise nad Labem. Představilo se zde všech 15 týmů, které se skládají ze 7 závodních a 8 nezávodních. Své choreografie předvedlo divákům celkem 219 členů tohoto klubu. K vidění byla zumba, aerobik, dance i yoga. Všechny týmy trénují v Lise nad Labem, Milovicích i Benátkách nad Jizerou. Závodní týmy, které se v letošní sezóně opět účastnili mnoha soutěží, získali celkem 89 medailí, mnoho titulů mistrů a více mistrů lig či festivalů. Děvčata z týmu Zumbi Profi obhájila titul mistři České republiky a mistři světa v kategorii Synchron Repeat Dance na soutěži VADF. Na závěr této akce čekalo diváky překvapení. Písnička v podání Elišky Zoubkové, Mimina a já. Taneční choreografii k tomuto vystoupení připravili trenérky Eva a Karolína Rejmanové a děvčata z mladších závodních týmů si společně se zpěvačkami Eliškou, Elenkou a Laurinkou s radostí zatančili. V srpnu čeká klub příměstský tábor pro děti z Lysé nad Labem i okolí a sportovní soustředění pro závodní týmy. S novým školním rokem opět nastartují tréninky a pokud se rádi hýbete a tančíte a případně máte chuť se přidat, nábory budou probíhat po celé září a trenérky z klubu Dance Emotion už se na všechny nově příchozí moc těší. Závěrem nezbývá, než dodat, že vám, našim divákům, přejeme příjemný vstup do léta a těšíme se s vámi u dalšího videa tady u nás na S News. Na viděnou.